Takže, zdar jak svině. Já se pokusím tady z této hry. Ty nevíš, co je to za hru? Jsou přečti, to je na vrchu. Battlefield Play for Free. Můžeš si ustáhnout. Hrát úplně zadarmo. A pokusím se tady tuto hru, když už víš, co to je za hru, tak se to pokusím a jinak trochu vysvětlím, udělal z toho nějaký takový jakože tutoriál. Abys aj věděl, o čem se jedná. Posledně mě to tak si nevyšlo, měl jsem hajzl mikrofon. Teďka mám dobrý mikrofon, takže to zkusím nahrát znova. Už nějakým lepším komentářem, předtím jsem to nahrál, myslím, to bylo moje druhé video, a to nás teďka nezajímá, my jdem hrát toto. Budem hrát s tímto ocasem, s tímto batohem, a tady s tu akučku, žlutou. To je 15, pak mám ostřelovača 11, kudáme si potom aj za toho ostřelovača, uvidíme, jak nám půjde toto, jestli s tím, si se nás naseru, vypnu to dřív, než to stínu vůbec dohrát. Uvidíme, zkusíme dát dvě kola zrovna. A já si jdu najít nějaký server. Mám tady už nějaké svoje toto oblíbené. Když kliknete tady na toto, tak to trvá, vole, to je dlouhé jak sloní koko, než se to načte. Toto čekat, vole, aj dva dní, dobré. Výjimečně to bylo rychlé. Takže máme dva základní módy. Assault a Rush. Assault obsazujete body prostě vlajky A, B, C. Někdy a jde. A Rush, máte tam nějaký takový M-kom, k tomu musíte doběhnout, podržet Ečko, ono to potom začne jaksi hvízat, potom to vybuchne, je to celé v prdeli. Je to v prdeli, když to buchne, a když to buchne tím druhým protivníkům, to že je to dobré. Takže, dáme si Oman. Takže je tam hráčů 11.32. To se mi moc nelíbí, tam je jich málo. Tady je to zas plné, tady jich málo, takže to jich si taky kurva hovno vybereš. Nevadí, zkusíme do toho, třeba se tam někdo připojí. Aspoň si můžem vzít nějaké pořádné to vozidlo. No, jsou tady vozidla, můžete se vozit, můžete plnout na člunu. Dokonce i létat, no, dokonce i létat můžete. Takže hodinu a půl se vám to tady bude načítat, můžeš si poslechnout fajnovou muziku. A jsme tady po hodině a půl nás to kolečně nalogovalo do prdele, no. Máme tu nějaký tank, je tu hovno, jsou to jako také si tady tyto, jeepy. Co to je toto? Co to je? Dobré, akorát jsme prohráli. Kurá, už to začíná, jak Flyga nahrával tady taky tuto hru. Taky to nahrávala taky prohládka na začátku, tak mě kurva nahejtuj. Vyřeči to s ním, ten nahrával dřív jak já. Jenem repete. Vezmem si tady tuto helikoptéru. No kurva, to jsme to nestihli do prdele. Nevadí. Vezmem se tady s tímto hňupem, třeba nás někam toto dovede. No nevypadá to s ním moc nadějně, kurva. Nevypadá to s tebou vůbec nadějně. Tady zastav, tady mi to stačí, kurva, kde jedeš? Co to? Ah! Do prdele, já se netrefil. Kde jsi s tím? Ah! Mazec! Kurva, nevím, jestli to moc neřve. No teďka už to nemůžu zeslabit, jak už si ve hře, tak už to nezeslabíš. Zeslabíš akorát tak hovno. No kurva však. A nemám toto, řidičák na to. V training pointu jsem si nevzal. Mardám, na ní už nikam s nikým neletím. Leďte sami, hňupy. Takže hrajeme za toho engineera. Nech mě to. Já jsem vám chtěl ukázat, co všecko má za zbraně a co všecko toto, co umí, a on to ukážu za chvíli, však se k tomu dostanem, nebojí se nic. Takže, teď ti představím, co vidíš tady na té obrazovce. Vlevo na vrchu, jakýsi ksicht.
Takže tady ti ukážu RPGčko, to dělá toto. To asi každý zná. A teď si ukážem asi minu. Kurva. Ta dělá toto. Ty jsi kokodak, já? Tak přijdeš tomu vozidlu, hodíš to 2 metry před sebe a vybuchneš aj s tým. Ale nevadí, protože máme tank. Mazec. Žminu, radši hlásat někam na cestu. A nechodit až k ní přímo. On to nám tu hodil pěkné, jaké si hovna. Co to? Zkusíme obsadit to Bčko. Já to nahrávám to jenom v okně, takže vidím hovno. Vidím tam větší hovno jak ty. A do prdele. No. Co ty tam děláš? No běžte do prdele, no co to má být? Hned to si beru já. Než nějaký zmrdík mi to zase nastoupí. Vždycky se spavnu přímo u tého, dají uéčko a jsou v tém. Já musím utěkat přes půlku mapy jak debil, aby to se k tomu dostal. No což, nevadí. Zkusíme to vzít tadyma. Tadyma jsem ještě kurva ani nejel. Jakou si bránu? Hvězdná brána? No co to má být? Hovno, kecám, už jsem tadyma jel. A tady tento vergl BTR-ko ruské, hajzlovské, umí aj toto. Ha! Umí to aj plavat. Nikdo tam nebyl, nevadí. Už nám zabrali aj to, aj Dčko, kurvy. Však já si na vás počíhám, nejde. Důvod, že zase nějaká zmrdí hlava. Víš, do prdele. Toto jim přijedu zrovna. Vyřízené. Zas tu se někdo obsmrdá. No, výborné. Už mě to si natrekoval. Kdo se tady obsmrdá, kurva? Ty? Honem. Kurva, jsem ho trefil. Hajzla. Už letí zas, já mu uhnu. No, hovno jsem uhl. Uhl jsem akorát tak hovno. Ale obsadil jsem to. Máme 2334 bodů. Expu. Za XP, nebo nevím jak se to dělí, ještě dostáváte jakési kredity. Takové stříbrňáky, za které stříbrňáky si můžete potom vypouštávat zbraně. Nebo si jich koupit už jako natrvalo, forever, nebo jak to tam je, for last, cosi. Jakýsi for last, jakýsi outlast, nebo co tam s tím medlou, nevím. Já anglicky mám akorát tak hovno. Dobre, nikdo tu není. Hodíme tam minu. Zrovna. Kdyby se mi to chtěl zas dojet. Zas tu dosi je. Oni jsou zmrdně na střeše, ne? Nejsou, není tu nikdo. Jak je to možné? To si musíte dávat hlavně bacha na prdel, aby vám někdo nerozstřílal zadnicu. Kurva. Už tady co si jede, se mi zdá. Kdo si se rozebal tady z helikoptéru. No což. Kurva, mám štěstí teďkaj. Dva idioti vole letěli a dva se rozebali. Mazec. Kam teď? Zas Bčko.
A hen, hen, hen. Kurva, trefit se nemůžu. Mažec. Slejskovám do té budy nebo za budu nebo co to je. Doufám, že mě zase někdo sundá do prdele. No což. Aj do prdele, co to má být? Dobré, já vydržel jsem dost. Medic, no. Já jsem vám vlastně slíbil, že to udělám takový tutoriál. Jenže co mám udělat za to, co tutoriál, když každý mě tady zabíjí. Hen se většinu schovávají, tam na tom je řábu, kurva. Hajzli. No. Výborné. Výhoda Enginera, vytáhnete si toto pištolku a můžete si to opravit. No kurva, teď si to opravím, vole. Repete, no. Zavaříme to. Svářečák na to máme. Běžte do prdele už. Kreténi. Běž do ajzlu. A mrdá? Kde jsi? Když ho nevidím. No, zastřelil mě T90, když má toto. RPGčku, kurva na rameňu. Mi vysvětli jak. Zas pojedu tady tímto zmrdem, ruským. No furt je nás to jaksi málo, kurva. Když to ty? Hodíme jim tam granoš. Vyřízený. Další vyřízený. Běž do hajzlu. Já bych si chtěl obsadit jenom tu base, bázi. Jak tomu nadáváte tady. To je, vole. Proč to dělá? Myslím si, že toto by stačilo, bohatě. Jestli chcete opravdu tutoriál, můžete mě to napsat do komentářů. Jestli chceš tutoriál, přímo jako tutoriál, ne jako gameplayku, Já vám svůj klím udělal tom 5 čas a se zakoktal. Udělám vám z toho tutoriál, prostě jenom tutoriál, a se s tebou lůčím a zdarec.